Čauky, vítejte u nového videa. Dneska jsem tady s Kachnou a včera jsme poprvé tahali s Denny a dneska jdeme zkoušet tahat s Jardou. Takže vám z toho konečně udělám video, protože včera se mi nechtělo a mrzne mi ruka, takže nevím, jak bude tohle video vypadat. Podívejte si na naše krásné zmrzlinky. Hej ty vole, kdo ti to bude rozčesávat, až to roztaje? Kámo, ale pod tím je suchy, teply, že? Je ti teplo? Tam mají seno. Takže pohodka, viď? Jdeš trošku zamakat. Jdeš trošku zamakat, starouši? A tam je druhá zmrzka. A nevím, jestli na ní hodíme sedlo, protože je zmrzla jak hovado. Ježišmarja, ty můžu pomrzlíny, hej. Ty vole, jarouši, ale jako pod srstou je teplý, netřepe se, takže je to v pohodě, viď? Kdyby se třepal, to už by bylo špatné, ale je v klidu, mají tu hlavně žraní, takže aj přístřešek, takže pohodka. Jaroušku, jdeme na to. Taky se podívejte, jaké má Denny nové anglické sedlo, co jí bude Kača dávat. To má Nortona s nejširší komorou, takže jako jí to víceméně sedí. To tak vypadá, nepřetačí se, neklouže, což je dobré. Takže vám ho ukážu taky v tomhle tom videjku. Jarda a jeho tažný postroj. Takhle to je, jo? Mám to z kšíry.cz. Je to velikost šety, takže by mu to mělo být dobré. Aha, ještě to není tady na nejdelším. A jako jak jsem mu to dala, má to víceméně dobré. Máš to dobré? Nebuď zlý. Takže on to má takhle a teď vám ukážu sedlo. Tady je sedlo od Denny. Pak vám ho ukážu ještě, až ho Kača zapne. V kopce to jde velmi snadno. Hej. Zatím netáhne nic, zatím si táhne jenom ten postroj za sebou. A já jedu na saních a on musí běžet vedle mě. A do kopce doufám, že mě potáhne. Uvidíme. Takže zatím takhle jedeme, no. Čekej. A Denny je před náma, protože ta jde s Kachnou pomalu. Jedou bez saní. A já si fičím z kopce po prdelce. Yeah. No pojď. Pojď. Trošku přibrzdí. Teď mi nikdo nemůže vyčítat, že mám tu parelku nahoře, protože mi sklouzla úplně dolů. Takže vidíte, proč ty parelky vážu nahoru, protože v tom kloužou. No, takže tak. Tady je Kachna. My jedem. Čes! My počkáme někde pod kopcem. Protože jí jede pomalu. No pojď, pojď, starouši. Taky se mu nechce, on už to zná od včerejška, to jsme běželi dvakrát, no běželi, jako šli jsme krokem maximálně klusem do kopce a to nastáhla Denny, když tak tu mám nějaké videjko.
Vasya. Vasya. Nekousej mě, bo přidám, ty smrade. No. Teď si půjdeme chvíli kročkem a počkáme na Deny, která je tam někde za náma. Jdou pomalu z kopečka. A na chvíli schovu telefon, ozvu se, jak jdeme pod kopcem, protože mi zmrzne ruka už. Po chvilce jsem ho zapřahla a nejdřív jsem se ho snažila rozejít dopředu, protože to jsme netrénovali. Ha! A hned šel jako. Hned šel, prostě pochopil, co po něm chci. Jak jsem stala za ním a chtěla jsem jít dopředu, tak říkám, dobré, zapojím saňky. Šel se saňkama chvíli, říkám, dobré, nepůjdu pěšky, tak si sednu a ukážu vám, jak to dopadlo. A Jaroušek už si mě takhle krásně veze. Já si sedím, on jede před náma Deny a zvládáme trošičku i pokolusat, co jsme zvládli. Víš? Jikus. No dobré, tak to nezvládáme zas tak moc. Ale kdybych mohla použít teď dvě ruce, tak se mi i rozkluše, ale jako tohle mi úplně stačí prostě. To je nádhera, můžeme jezdit s kachnou spolu. Mě bude vozit Petloušek a Kačina se poveze na Deny nebo naopak. Ale prostě jej fakt je šikulka. I, víš, na to, že na poprvé fakt jako mi tahne. A nikdo na něm nejde prostě a já ho ovládám ze zadu a fakt mu to jako jde. Fakt je to borec. Akorát furt má hlavu na zemi. Takže už jsem si tam musela zavazat tady tyhle opratě, jakože, lončku, aby mi na to nešlapal. A teď už prostě to všechno v pohodě. A hej, pozor. A jedeme. Hej. Vy si po tom prostředku, vždycky prostě jde po tom klouzavém, nepůjde po prostředku. Takže takhle vypadáme. Dám pak na chvíli Kači kameru, ať nás může natočit. Hej, a teď mi kope miminí. Jo, jinak pro ty, kdo byste nevěděli, já jsem to říkala, hej, já jsem to říkala na Instagramu, ale kdyby nevěděl tady na YouTube, jinak jako sledujte mě na Instagramu nikol.a.deny, kdyby nevěděl, tak jsem těhotná a v letě se nám narodí miminko, takže sledujte mi Instagram. A tady je kachna. Jarouš, hej, padej. Tady je kachna. A jedeme dál, mrzne mi ruka, takže se to schovám. Jinak tady můžete vidět trošku jako skáchnou to sedlo. No. Nechce se mi vstávat kvůli tomu, takže takhle to vypadá. A jedeme dál. Hodný kluk, hodný, ano. Hodný chlapec, a tam je Kača. Hodný chlapec, ano, ty krásně chodíš. Ty jsi taková šikulka moje, ano, ano, Paša. Paša, to je Paša. Ahoj, krok, Jaroušku. Tak, je hodný kluk, ano, to je hodný kluk. A jedeme zpátky do kopečka nahoru. Je Paša. Je Paša. Peťary, jdi, nezastavuj. Jen zamakej, zamakej. No, fič, fič. Takhle krásně si fičíme. Je to paráda. Tak je hodný kluk, ano, to je hodný kluk.
To je hodný kluk. Ty, a hlavně mě překvapila Garda, prostě šíleně poslouchá. Ale fakt jako brutálně skvělá, takže určitě ještě, dokud bude sníh, budeme toto praktikovat. No právě. No právě. Tam už není nic vidět na tom. Už není skoro nic vidět. Vracíme se zpátky a musíme Karouška moc pochválit. Sice do kopce jde pomalej, ale tak to je jasné. Já jsem přece jenom nějaká váha, že? A uvidíme, jestli to zvládne. Zatím to zvládá v pohodě. Takže aspoň mají makáníčko nějaké při neděli. Krása. To už bylo z dnešního videa všechno. Za mnou můžete vidět náš nádherný obraz, co máme nad postelí ze svatby. A to sedlo vám ukážu někdy příště, protože už byla hrozná tma, nešlo ho vidět. A my jsme brutálně zmrzli, takže vám ho ještě někdy ukážu jako tak jako detailně. A to už bylo prostě všechno, no. Jako oba dva koníci poslouchají na tahání úplně v pohodě. Dany vlastně mě tahala včera za sebou a Kača jela na ní, takže ji řídila, takže jsem ji neřídila ze zadu. A nevím, jestli to umí, to ji budu muset asi naučit, nebo prostě to zkusíme někdy. A Jarošek to umí v pohodě, jako já jsem s ním kdysi tahala, když jsem ho obsedala před 7 rokama. A jako asi tahal, nebo já nevím, rozbil mi saňky. Takže nevím, jestli mu to šlo moc, ne asi, ale jako předtím, jo. A dneska mu to šlo úplně parádně, hej, má úplně obrovskou pochvalu, je skvělý. Takže takhle. A to už je fakt úplně všechno. Sledujte, komentujte, sledujte mě na Instagramu a uvidíme se zase u dalšího videa. Čauky!